V Jihočeském kraji, kde platí výstraha meteorologů před vydatnými dešti, bylo ráno na prvním, tedy nejnižším stupni povodňové aktivity 6 toků. A to Malše, Nežárka, Černá, Svinenský potok, Stropnice a Hamerský potok. Také hladiny ostatních řek a potoků stoupají. Největší úhrny srážek byly v noci na dnešek v oblasti Českomoravské Vysočiny a v Novohradských horách. Pršet bude i během dneška, už však s menší intenzitou a úhrny srážek budou do 20 mm.